Nadace Křižovatka je nadace, která se více než 20 let zabývá vlastně prevencí syndromu náhlého úmrtí dítěte. A my máme v současné době dva projekty. Jeden je Maminko dýchám, a to je podpora a předávání monitorů v nemocnicích darem. Tyto monitory zůstávají v postýlkách v nemocnicích. A pak je to druhý projekt, a to jsou výpůjčky, které děláme ve spolupráci s těmi nemocnicemi. Dneska jsme u vás předali 20 monitorů dechu. Pomohly nám společnosti České dráhy, Tomos, Perry a POR, společné opalovny. Dnešní dar je v hodnotě 59 400 korun. My jsme v loňském roce předali v nemocnicích 610 monitorů v hodnotě zhruba 1,5 milionu korun. A celkově za celou dobu naší existence je to, pokud si dobře pamatuju, 6200 monitorů za asi 27 milionů korun. Monitory dechu jednoznačně doporučujeme pro děti předčasně narozené, to za prvé. Za druhé pro děti, pro novorozence, kteří měli nějaký problém v perinatálním období. A vůbec není od věci je použít u všech dětí, když se narodili jako tzv. Zdraví novorozenci. Tak to funguje. Aktuálně využíváme na klinice dětského dorostového lékařství dva typy monitoru dechu, BabySense a typ Nanny od firmy Jablotron. Typ BabySense je velmi oblíbený, nejvíce využívaný do půl roku věku života dětí a jsme velmi rádi, že jsme tento dar mohli obdržet a můžeme je na klinice využívat.